Proč se jmenuje Květink? No což až ty bylo. Tak do tvého počátku padla květina. Druhá jménem Zvoninka přijde k mamince a ptá se, proč se jmenuje Zvoninka? Protože takhle spadl, když si byla malý zvoneček. Přijde cihelka a tatínek na to řekne, ano, přesně tak, a cihelka odjde. A to je král. Ještě měli jednu dceru. Jmenovala se Mrakodrapinka. Sociální filozofie a pracovnice. Jmenovala se přišla do domácnosti a ty jmenovala se Mrakodrapinka, ale ta už byla dávno pod zemi. A pak přišla sociální pracovnice do rodiny a řekla,